Pane Rosický, ale musíte mi podepsat souhlas, aby mi vůbec Toníka ze školky vydala. Ona něco napsaný asi taky bude potřeba pronajal prostory budovy, která patří nemocnici, aby si tam zřídil pro své studio. Je to místní mafián a overgauner. Taky jsme mysleli, že spolu chodíte? Ani omylem. Tak sorry. Ale či si náhodou tak. Mám zaují to video. Ale proč by ho hledal? Já nevím, třeba to jenom hraje a náhodou maskovaný. Aby se mě z ní dostal.